Ahoj, vítám vás na mobilenet.cz u dalšího videa o tabletu Vodafone Smart Tab 10, což je tento brandovaný telefon našeho červeného operátora, který vyrábí čínská společnost ZTE. My jsme si ho už stručně představovali v rozbalovacím videu, tam jsme si opravdu představili téměř nebo v podstatě kompletní příslušenství tohoto tabletu a také jsme si ho podrobně prohlídli, takže v tomto videu to trošičku přeskočíme, navážeme na něj. Pokud jste ho neviděli, tak si ho najděte a pouze tady doplním ty věci, které jsem tam nepředstavil. A podíváme se rovnou na ten samotný operační systém, abychom to zbytečně tady neprodlužovali. Jednu věc, ke které se tady vrátím, je to neopranové pouzdro, do kterého si ten tablet můžete schovat, ale když se takto podíváte, tak vás docela zajímá, že to neopranové pouzdro je docela malé vzhledem k tomu tabletu. Já vám teďka můžu ukázat schválně, jak je docela těžké tam ten tablet nasoukat. Vidíte, že opravdu ten 10-palcový kousek se tam vejde opravdu hodně těsně. Na druhou stranu se tam vejde a můžete si tak tady tablet tímto chránit, ale opravdu to není nic moc pohodlného tam ten tablet strkat, takže to je takové malé upozornění, že ten obal dodávaný není úplně 100% ideální. Pojďme ale zpět k samotnému tabletu. Jak už jste si tady všimli, má 10-palcový displej, zopakuji, s rozlišením 1280x800 bodů, tedy běžné HDRD rozlišení. Co je taková zajímavost a na co byste si možná mohli dát pozor, je, že ten displej je běžný TFT a nabízí údajně pouze 262 000 barev. Dneska běžně v telefonech i v tabletech máme displeje, které se pyšní tedy několika miliony, nebo konkrétně myslím 16 miliony možných zobrazených barev na svém displeji, ale jak si později ukážeme, až zase tak zásadní problém to není, co se týče toho, že by ten displej dokázal zobrazit nějak málo barev, ale každopádně jedná se o obyčejný TFT displej, takže nemá úplně nějaké nejživější barvy, také pozorovací úhly nejsou úplně nejlepší, ale vidíte, že zároveň až zase tak tragické nejsou, takže na ten displej je vidět docela i ze stran. No a samozřejmě ani tedy nejvyšší jas nebude mít například oproti AMOLED displejům. Prohlídku, co se týče portů, jsme si už také ukazovali. Já tedy zmíním, že my máme 16 GB kousek, který můžete rozšířit o pamětivé microSD karty a vkládá se do něj také SIM karta. Co jsem ještě nezmiňoval, je, že samozřejmě v tabletu najdeme vestavenou baterii, která samozřejmě nejde vyndat, a to by měla mít kapacitu 6800 mAh, což si myslím, že by mělo zajistit celkem slušnou výdrž pro takovýto 10-palcový tablet. Abychom tedy završili, dejme tomu jakou tu prohlídku hardwaru, tak ještě zmíním také výkonnostní parametry. V tabletu tiká dvojádrový procesor taktovaný na 1,2 GHz od Qualcommu, tedy podobný, nebo v podstatě stejný chipset, jako najdeme v některých telefonech, například v HTC Sensation, a tudíž to znamená, že v tabletu by měl být také grafický akcelerátor Adreno 220. Tedy celkem dostačující výkon, ovšem jak si později ukážeme při prohlídce toho systému, opravdu někdy to trošičku nestačí. Já si nemyslím, že by to bylo tím, že by přece jenom to Adreno nebo ten samotný Qualcomm chipset byl málo výkonný, ale myslím si, že bude trošičku problém v té optimalizaci, takže se na to pojďme podívat. Já si tady stlumím jedno světlo, abychom lépe viděli na ten displej, tolik jsem se tam nelesknul, a pojďme se na to prohlídnout nebo podívat. Operační systém tedy zastává Android Honeycomb verzi 3.2, tedy té v podstatě nejnovější Honeycombové, které můžeme v současné době získat. Co se týče možnosti upgradeu na nejnovější Ice Cream Sandwich verzi 4, o tom se zatím tedy nic neví. A tedy ukáže asi čas, jestli Vodafone ve spolupráci s ZTE nějaký update uvolní. Potěšující tedy je, že samotný operační systém nemá žádnou grafickou nástavbu, takže zde najdeme v podstatě téměř čistý Android Honeycomb, pouze tady si můžete všimnout těchto upravených ikonek, které vypadají trošičku jinak. Můžete si všimnout, že se to trošičku nehodí, hned tady napravo máme ty hodiny v tom tak klasickém stylu Honeycombu, tady ty tlačítka vypadají přece jenom trošičku jinak, jinak zbytek prostředí opravdu neupravený. Máme zde tedy několik ploch, mezi kterými si můžeme posouvat. Už si nyní můžete všimnout, že to není úplně 100% plynulé, i když teďka to funguje docela dobře. Záleží tedy zrovna, co systém provádí. Co tady je tedy připravené navíc, je celkem zajímavý widget s hodinami, který pěkně se doplňuje s tím přednastaveným pozadím, které je v barvách Vodafonu. Jinak zbytek widgetů je klasických, tak jako známe z nabídky právě Honeycombu, tedy celkem bohatý výběr různých widgetů pro e-maily, kalendáře a všechno ostatní, co si můžete představit. Vidíte, že ten seznam je opravdu dlouhý. Co je samozřejmostí také každého widgetu na Honeycombu, je tedy to, že si ho můžeme různě zvětšovat.
a samozřejmě potom v něm také scrollovat. To ale není žádná novinka, to jen tady ukazuju pro jistotu, pokud vidíte Android Honeycomb poprvé. Všechny tyto funkce tento operační systém má. Tady vlevo tady máme základní ovládací tlačítka, šipku zpět, domeček pro návrat na úvodní obrazovku a multitaskingové tlačítko pro volání na posledy použitých aplikací, mezi kterými se můžeme rychle přepínat. Vidíte, že to funguje docela pěkně. Tady vpravo potom máme oznamovací oblast, kde máme základní přehled o čase, datumu, a tak to po rozkliknutí rychlé nastavení, například si můžeme zapnout režim v letadle, nastavit nebo upravit jas displeje, podobně, a tak to se dostaneme už do kompletního nastavení. Do menu všech aplikací se dostaneme potom tímto tlačítkem, ve kterém se posouváme takto horizontálně a zde si tedy můžeme prohlídnout kompletní nabídku všech aplikací. Vodafone tedy už do svého tabletu o výchozím stavu dává tady například docela propracovanou aplikaci AccuWeather pro předpověď počasí, takže tady vidíte, že má nabízí opravdu hodně možností, ale samozřejmě vám nic nebrání v tom si ji nainstalovat i na jakémkoliv jiném tabletu. Stejně tak je tady předinstalovaná aplikace Amazon Kindle pro čtení a nakupování knížek na tomto americkém obchodě. Nechybí ani aplikace Dropbox, rovněž předinstalovaná pro spolupráci s cloudovým úložištěm. Z dalších aplikací se zastavíme u fotoaparátu. Pokud byste tedy náhodou chtěli fotit s vestaveným 5-megapixelovým fotoaparátem s autofokusem, tak samozřejmě ten tablet tu možnost nabízí. Teďka tady nevím proč. Tam mám černou plochu. Vidíte, aplikace spadla. To je tedy trošičku jeden z těch problémů, že opravdu prostředí toho tabletu není úplně skvěle odladěné, občas tam můžeme zaznamenat různé záseky, občas, jak vidíte, něco padá, nevím, proč nám tedy nechce začít fungovat. Aplikace fotoaparátu, každopádně, tak to vidíte, aspoň tady to prostředí, stejně jako na každém jiném Honeycombu, tady máme vpravo kompletní ovládání a tady potom bychom viděli už hledáček při samotném focení, ale na druhou stranu focení asi není úplně primární funkce tabletu, takže se podíváme dále. Máme tady galerii souborů, ze které si můžeme prohlížet tady klasicky všechny obrázky a videa. Můžeme si zkusit přehrát nějaké video. Zkusím, tady to by mohlo být Full HD video. Video nelze přehrát. Vidíte, ani videa tady nefungují, opravdu stabilita a odladěnost toho prostředí není úplně nejlepší. Takže si můžeme zkusit přehrát to video v doinstalovaném externím videopřehrávači, kde už by všechno mělo fungovat v pohodě. Můžete si tady všimnout, že se opravdu jedná o Full HD video s vysokým datovým tokem. A jak si můžete všimnout, tak ten tablet to úplně 100% nezvládá. V tom vystaveném přehrávači videa tedy to nepřehrál vůbec, v tom doinstalovaném je to docela sekané, což je trošičku škoda. Když si ale zvolíme nějaké jednodušší v klasickém 720p, tak už by to měl tablet zvládat bez problému. Já doufám, že narazíme na nějaké to 720p video. Vidíte, že to už je celkem plynulé. Když ne, tady 100%, takže opravdu ta odladěnost toho prostředí není úplně 100%. Myslím si, že samotný chipset má tedy výkon na to, aby přehrál běžné HD video. A zapracoval, je tedy potřeba podle mě zapracovat docela výrazně na stabilitě a výkonu toho prostředí. Když už jsme v té galerii médií, tak se zastavíme u právě té barevnostní škály toho displeje. Někdo se nás v diskuzi ptal na to, nebo chtěl po nás, abychom porovnali tento tablet s nějakým běžným tabletem, který má těch deklarovaných plných 16 milionů barev, takže pro tento účel já tady mám připravený Samsung Galaxy Tab 7+, který by měl mít tedy pro ten plnobarevný displej s technologií IPS, která by měla poskytovat celkem zajímavé barvy, takže si to můžeme takto srovnat. A tady zkusím najít stejné obrázky. Oba ty dva displeje tady mám teďka nastavené na plný jas a můžete si všimnout, že to vypadá celkem stejně. Na tady těch opravdu běžných fotografiích žádný výrazný rozdíl na tomto Vodafone tabletu nepoznáte. Tady na těch dalších fotografiích můžete si trošičku všimnout, že přece ten Samsung nabízí trošičku sytější barvy, ale
nějaký výrazný rozdíl v tom není a prostě jedná se spíš o vlastnosti toho TFT displeje versus toho vylepšeného IPS displeje a ne, nemyslím si, že by tady zrovna nějak výrazně bylo vidět nedostatečný počet barev. Když tak dojdeme na konec, tak tady mám připravený takovýto barevný přechod, který mám tady na začátku. Zde si můžete možná všimnout, že ten přechod je docela plynulý i na tom levnějším tady displeji na Vodafonu a dokonce si, pokud se na to podíváme zblízka, tak si můžeme všimnout tady docela velkých mezer v tom mezeru na tom Samsungu, což si na tom Vodafonu nevšimneme, takže opravdu si nemyslím, že by barevná škála na Vodafonu byl nějaký výrazný problém, ať toho bych se až zase tak neobával. Každopádně se nejedná na druhou stranu o nějaký skvělý displej a jak jsem říkal, je to tady celkem levný TFT displej. Pojďme se ale podívat dále v té prohlídce, co se nás čeká. Máme tady klasické aplikace jako Gmail, kalendář na organizování, hudební přehrávač. To asi není nic nečekaného a to je opravdu na každém Honeycomb tabletu stejné. Vidíte, je to takto klasicky animované. Můžeme si normálně pouštět hudbu. Nechybí samozřejmě integrace tady s widgety a další vychytávky, co byste od moderního systému čekali. Z těch dalších zajímavých aplikací se asi rovnou podíváme tady na internetový prohlížeč, který na celkem velkém displeji s rozlišením, s HD rozlišením poskytne podle mě docela dobrý zážitek při prohlížení internetu, ovšem jak si můžeme všimnout, to scrollování není úplně 100%, když myslím, že je dostatečně plynulé na normální ovládání, ale pokud bychom ho porovnávali například s ice cream sandwichem na tabletech nebo s iPadem, tak to stále není dostatečně plynulé. Jinakoli vidíte, že tady není problém žádný se zobrazováním vašich stránek a máte opravdu dostatečně velký prostor pro čtení internetových stránek. Nechybí tady, vidíte, ani aplikace Quick Office HD, která je opravdu připravená už pro velké displeje tabletů, takže nabízí takovýto pěkný přehledný třísloupcový layout a samozřejmostí je potom i možností vytváření různých dokumentů Wordu, Excelu, PowerPointu a pěkná je také napojení na různé cloudové služby, takže rovnou do této aplikace si můžete synchronizovat vaše dokumenty z Google Docs, Dropboxu, box.net a tady, jak vidíte, další výpis z těch dalších služeb Wordu. Tato aplikace je, myslím, propracovaná docela pěkně a je tedy pozitivní, že ji Vodafone dodává už v výchozím stavu v této plné verzi. Nechybí tady ani dvojice her, máme tady Need for Speed Shift HD a SimCity Deluxe HD, tedy takové dvě základní hry předinstalované, co jste si mohli všimnout, Shadowgun a GTA, to tam ve výchozím stavu tady není, co jsem si doinstaloval já. Nechybí G-Talk samozřejmě. Zkusíme ještě jednou pustit videokameru, jestli se to náhodou neumoudří, tak vidíte, ani kamera nefunguje. Nechybí tady ani základní prohlížeč souborů přímo předinstalovaný, takže pro základní zprávu můžete použít tento program. Jinak zbytek těch programů je opravdu klasických, tak jak to známe na každém Androidu. A dál bych se tím asi neprobíral. Možná bych si rovnou tady vrhnul nějaké zhodnocení toho tabletu. Mohli jste si všimnout, že tady ne vždy je úplně všechno 100% plynulé. Vidíte, že jsme se setkali s pár problémy, kdy nám některé aplikace v rolu nereagovaly tak, jak by měly. Také si musím postěžovat trošičku na, podle mě ZTE trošičku šetřilo na té dotykové technologii, ačkoliv je samozřejmě kapacitní, tak v porovnání s nějakými dražšími telefony i jinými tablety, jako jsme si teďka ukazali, například ten Samsung, mi přijde, že ten displej ne vždy reaguje úplně ideálně a plynule, což také úplně nedává na tom komfortu ovládání, takže opravdu se jedná o tablet s několika kompromisy a myslím si, že i když se prodává za celkem zajímavou cenu 9000 bez jakýchkoliv dotací, tak stále to myslím není dostatečně nízká cena na to, aby vykoupila těchto několik kompromisů. Většina z nich tedy by teoreticky mohla být vyřešená nějakým výrazným updatem softwaru, kdy pokud by na tom ZTE opravdu zapracovalo a nasadilo nějaké optimalizace, tak si myslím, že ty nejpalčivější problémy by opravdu mohly odpadnout a potom byste měli v rukou, myslím, že celkem zajímavý 10-palcový kousek za přijatelnou cenu. Tolik tedy videopohled na Vodafone Smart Tab 10 přímo v nabídce našeho operátora Vodafone.